Jelikož jsme se minule koukali na Black Ops 1 po 14 letech, a to hlavně i z toho důvodu, že za chvilku vychází Black Ops 5 nebo 6, spíš 6, tak by bylo fajn si kouknout i na další díl z téhle Black Ops série. A to konkrétně na Call of Duty Black Ops 2, a to po 12 letech od jejího vydání. A jak sami můžete vidět, tak Call of Duty Black Ops 2 právě v tuhle chvilku hraje 518 lidí, což je obrovský rozdíl oproti 11 tisícům, co hrálo Black Ops 1. To máte naprosto pravdu. A možná to v tom videu taky přesně uvidíme proč. Zatím na to spoilerovat nebudu, ale asi kdo ví, tak ví. Jedná se v podstatě o to, že Black Ops 2 se dneska nedá hrát nějak normálně, protože v té hře jsou samý cheatři. Což x let zpátky naprosto nebylo možné mít vlastně v Call of Duty, který byl na konzoli, cheatery. Ale Black Ops 2 to prostě zvládla a neustále tu někdo cheatuje. Buď to se dostanete do lobby, kde všichni mají aimbot, nebo lítáte po mapě, máte automaticky odemknutý všechny klasy, všechny zbraně, všechny kamufláže a podobně, což jako je fajn, ale když si chcete normálně zahrát Black Ops 2, tak je to v podstatě nereální, naprosto. Takže dáme random mapu, schválně, co nám to najde, jsem celkem zvědavý, cargo, OK, tak uvidíme, jestli se dostaneme do cheaterský lobby nebo ne. No a co se týče zbraní, tak tu máme ikonický zbraně jako MP7, AN-ko, MSMC-čko, M27 není zase tak ikonická, M8A1 taky ne. Ale já si dám MP7, protože to je snad jako jedna z mých nejoblíbenějších zbraní. Co se týče movementu, tak hraje o něco málo rychlejší než Black Ops 1, ale zase tu nemáte žádný slidy, maximálně tu máte Dolphin Dive a tím to končí, což otázka je, jestli to je dobře nebo špatně, to už nechám na každém zvlášť. Black Ops 2 byla hodně fajn z toho důvodu, že tady šly celkem dost dobře používat C4 relativně rychle, a když jste někoho zabili a máte scavengera, tak si tu C4 zase vezmete ze země zpátky, což jako je něco, co by Black Ops 6 celkem i dost uvítal, protože v podstatě ta čtyřka z novodobých Call of Duty de facto vymizela. Jako furt tam je, ale ani zdaleka se nedá tak dobře používat jako tady. A AN-ko je taky jako naprosto boží zbraň. Když ho předávali do novější dílu Call of Duty potom, tak nikde nebylo tak dobrý jako tady. Prostě AN-ko už nikdy nebylo takhle brutálně super. Ani Black Ops 4, ani v Black Ops 3, nikde prostě. Od Black Ops 2 ho neuměli udělat fakt jako dobrý. Je škoda, protože já jsem tu zbraně naplně jako nejvíc rád. Aha, orbitový set, let's go. Ale víte co, já si nejdřív zapnu stealth chopper, ať to dá nějaký killy. Ať já z toho mám body. A zároveň, co doufám, že bude Black Ops 6, že budete moc točit striky. Což je něco, co poslední díly naprosto vůbec nejde. Prostě nejste schopný za jeden život si dát víc striků. Což mě jako nejvíc vysírá, protože to je sakra. Jo, on mě zabije můj vlastní stealth chopper, to jsem ani nevěděl, že vůbec je možný, sakra. Ale OK, dobře. Dobře, jak se zapneme orbitál a kašlem na to. No, takže to, aby se streaky jako točily, to by bylo celkem fajn a velice bych to uvítal. Protože to je něco, co v, jako v posledních třeba 5 dílech naprosto vůbec nejde. Ale naprosto vůbec a strašně mě to štve. Nejenže ty streaky teď v podstatě jako nic moc nedělají, když už si je dáte v těch nových dílech Call of Duty, ale oni ani nejdou točit, takže nic nedělají a nejdou točit, to je ta nejhorší kombinace. A ještě jsou sakra drahý jako. Já vůbec nevím, kudy teď týpci jako lezou na to, že kde mají spawny podobně, ale vypadá to, že kempí na svém vlastním spawnu. A už to taky vypadá, že se spawnou tady. Super, pojďte další. Nelesím tam, pane bože, hej ty vole, takový jako zásadní pravidlo Call of Duty, když máte jeden spawn na jedné straně mapy, tak na tu stranu neleste, protože co, protože pak ty spawny akorát otočíte a je to úplně na nic. A nebo taky úplně nesnáším, když někdo zabere C-čku vlajku, když my máme A-čko a B-čko, to se prostě nedělá.
jako nepsaný pravidlo dominationu, třeba že nezabírat třetí vlajku, protože můžeš co? Hezky kontrolovat spawny. Tak jo, a máme tu opět zase další hijacked, ale pravděpodobně značitovanou lobby. Jo, přesně tak. Nazdar. Přesně, dobrý, migration host. A přesně kvůli tomu, tu hru hraje jenom 500 lidí. Protože proti nám je cheater, který se tu zavolal Swarm. Střílí nás skrz zdi všechny. Dobře, tohle nebyl on, ale... Na skleně někde budu. A zabije mě Swarm, bez tak? Ty vole, česně, OK. Schválně zkoukneme na frajera. No tak to bylo legit. To bylo naprosto legit, tohleto. Přesně jako kvůli tomuhle, tak prostě ty Black Ops 2 nehraje skoro nikdo. Přesně kvůli tomuhle, protože Black Ops 1 takovejhle problém prostě nemá. Tam není žádný takovýhle s proměnutím debílek, který má potřebu ani nevím co, jako si dokazovat na 12 let starý hře. Týpek střílí do vzduchu a stejně týpka zabije. Ani jakože by mířil skrz zeď jako na něj, nebo prostě prostřeloval zdi. Ne, on prostě míří do vzduchu a týpek je mrtvej. Takže tady je krásně vidět, co se s Black Ops 2 stalo a je to strašná škoda. A v podstatě jako s tím nejde nic moc dělat, nebo jde. Ono se to totiž dělá nějak přes, tuším, přes Theater Mode, tuším. Že tady najdete nějaký film od komunity, tuším, něco takového prostě. Jak se to pustíte, pak z toho vyjedete a máte mod menu. Takže jako jde to udělat nějak jako strašně snadno. Jedině to jako zakázat, no, tu funkci v té hře, prostě zrušit. Ale to je ten hlavní problém, proč Black Ops 2 prostě má těch 500 lidí, protože tam jsou prostě čítři, no. Takže jo, je to obrovská škoda, že je na tom Black Ops 2 takhle. Protože ty streaky, ty zbraně, ty mapy, ten score streak systém samotný, protože ty score streaky něco prostě dělají, jak jste sami mohli vidět, je naprosto boží. Bohužel tu hru prostě obklopujou čítři. A vždycky, ať už po nějaký delší době nebo hned první hru, někoho takovýho najdete. A je to obrovská škoda, protože já osobně Black Ops 2 mám strašně rád a i když je to pomalejší hra, i když jako už se tam běhá strašně pomalu vytahujete zbraně ze sprintu a podobně, bude to strašná zábava. A je obrovská škoda, že to je v podstatě dneska už nehratelné. Hrozně by mě ale zajímalo, jak se Black Ops 2 vlastně líbila vám. Za mě osobně je to jedno z nejlepších Call of Duty a snad jedno z mojich nejoblíbenějších Call of Duty. A věřím, že spoustu lidí z vás to má stejně. Jenže bohužel, nevím jak je to na PCčku teda, tam si úplně nejsem jistý, ale tam taky vím, že s tím je celkem dost velký problém s těma cheaterama. Na konzolích minimálně ten problém je obrovský. Vy si prostě nemůžete zahrát normálně a je to strašná škoda. Každopádně by mě hrozně zajímalo, jak se vám tohleto video líbilo. Pokud ano, můžete dát trošku odběr, abyste o další video nepřišli. A po případě můžete dát like a můžete napsat dolů do komentářů. Tak jo, mějte se krásně, díky moc za zhlédnutí. No a zatím, čus.